Tohle bys neměl jíst. Tvoje děti by měly chodit dřív spát. Být tebou, tak bych na schůzkách více mluvil. Co s vámi dělají tyto dobře míněné rady? Prudí vás, vyvolávají pochybnosti, averzi nebo nezájem? I když je takováto rada poskytována s dobrými úmysly, tak pokud ji někdo dostane a nemá pocit, že je na místě, že je relevantní nebo k užitku, může to vyvolávat zbytečné napětí. A nepochybuji, že všichni jsme v životě dostali nějakou takovou dobře míněnou radu, kterou jsme ve skutečnosti vnímali jako kritiku nebo oprus. Na druhou stranu, setkali jste se někdy s tím, kdy vám někdo namísto přímé kritiky a jistě dobře míněné rady řekl svoji vlastní osobní zkušenost na dané téma, včetně toho, co se z této zkušenosti naučili a co jim dala? Pokud ano, tak jak jste se cítili? Uklidnilo vás to? Bylo to srozumitelnější? Stravitelnější? Zkrátka, pokud s někým sdílíte své příběhy a seznámíte se svými názory a zkušenostmi, vytvoříte mnohem lepší podmínky pro méně debat o tom, co je a není správné, oponentur nebo ukřivděných pocitů. Dovedete si představit, jak by svět vypadal, kdybychom všichni sdíleli své zkušenosti místo svých názorů a nechali tak ostatní, aby si utvářeli své vlastní názory? Ovšem, neznamená to, že se nemůžete podělit o radu nebo někomu říct, co by bylo dobré udělat, ale postupujte opatrně. Často lidé, kteří poskytují rady, prostě chtějí sdílet něco, o čem si opravdu myslí, že je to užitečné a dělají to prostě s dobrým úmyslem. Držte se však jednoho pravidla. Před poskytnutím rady se zeptejte, zda by ji daná osoba opravdu chtěla slyšet. Prostě zeptejte se, zajímalo by tě, jak bych to řešil já? Nebo mohl bych ti v tomto poradit? A pokud souhlasí, tak až pak se s nimi podělte o vaše zkušenosti tak, aby s nově získanými informacemi mohli dospět k vlastnímu závěru. Prostě si pamatujte, že pomoc je pomocí pouze, pokud je vyžádaná. Tento jednoduchý přístup je zázračným nástrojem pro každého lídra, kde místo přímého a často iritujícího radění mohou spíše motivovat a podporovat. Zkuste prostě změnit své myšlení a přemýšlejte o podpoře vašeho týmu místo přímých rad a chytrých doporučení. Přemýšlejte, jak by šlo váš tým spíše koučovat, než jej vésti nebo řídit. Manažer coach zkrátka klade otázky, dává lidem odpovědnost a sdílí své zkušenosti, které mohou ostatním sloužit jako příležitosti k učení. A pokud koučujete a podporujete místo přímého řízení, dáváte vašim lidem možnost uvolnit jejich vlastní potenciál k tomu, aby sami našli řešení a mohli se rozhodovat a růst. Upřímně, přijímali byste lidi, pokud byste si nemysleli, že jsou toho schopni? Rozvíjení týmu sdílením zážitků vyžaduje čas, trpělivost a odhodlání. Organizace, které chtějí rozšiřovat a rozvíjet své lidi, se musí naučit, jak své lídry správně zapojit do zpětné vazby a do sdílení zkušeností. Dejte lidem sílu rozhodovat se sami a sledujte, jak roste jejich zapojení, kreativita a hlavně důvěra. U lídrů se jinak neumyslně může stát, že síla vašich názorů na místo zkušeností může zvítězit nad skupinou a zabít tak kritické myšlení a kreativní řešení problému. Nezazdívejte potenciál vašich lidí, i když neumyslně, a odemkněte novou úroveň inovací a kreativity, o které jste možná ani netušili. Mějte se krásně a zůstaňte zdraví.